já vás moc zdravím. Zdravím vás tady z recepce na Kapverdách, kde jsem teďka s kamarádkou na dovolené. Já vám tam nahraju jenom takový kratší video, protože na pokoji bohužel není pořádná Wi-Fi. Musím být v recepci a tady mi nefunguje vlastně ten můj nahrávací systém. Takže bude to takový hodně omezený. Je tady velká, mám tady šálu, protože celkem fouká, je tady klimatizace, takže omlouvám se, proč jsem takhle nabalená, protože se mi zdá, že tady ta část levá trošku mi jak kdyby trochu nachladla. Nicméně jsem vás chtěla tímhle pozdravit. Začátek nebyl úplně ideální, musím se přiznat, že to vypadalo, že možná snad poletím domů, protože ta moje kamarádka, která to zařizovala, tak jsem na ní nechala vlastně veškerý servis. Nicméně jsem prostě netušila, že ona si nerozklíčuje přesně, v jakém hotelu budeme, jak to bude, co budeme mít úplně za ubytování, a ten hotel na ostrově Sal nestál úplně málo, stál 33 tisíc, takže jsem předpokládala, že to není jedna z úplně z nejlevnějších hotelových pokojů a destinací, nicméně prostě nás tady strčili do takového bungalovu. Ono to zvenku vypadá velmi dobře, ale ve mně to vypadalo, jak bychom byli na pionýrském táboře, a já jsem to nevydržela, začala jsem brečet, protože jsem byla úplně po cestě vyřízená, unavená. Takže jsme tady udělali trošku boro a přemístili nás do hotelového pokoje. Takže zaplať pámbu. Jinak Cap Verde, ten sál je to takový zvláštní místo. Všichni si to strašně, recenze byly perfektní. Prostě i ten hotel měl recenze výborný. Mně to až tak úplně dokonalý nepřijde, ale nechci si to znechutit. Je tady krásně teplo. Jídlo je výborný, ale je to takový, jako bych řekla, komplex trošku, jak když bychom byli, přijde mi to jak v Chorvatsku. Já jsem nikdy nebyla, ale osazenstvo i těch dalších hostů, kteří tady jsou, tak je to, abych někoho neurazila, nebudu vůbec komentovat, co je to tady za lidi. Ale jako služby jsou dobrý, je tady 29 stupňů, trošku fouká, ale ten vzduch je teplej, takže jenom prostě jak člověk přijede, a v letadle je klimatizace, všude to, tak musí dávat na sebe trošku pozor. Takže asi nestihnu vůbec dělat žádný videa ve smyslu nějakých make-upů a to tady fakt asi nepůjde. Takže jenom jsem vám chtěla říct na úvod k tomu videu, který tam teďka vám dám. Moc vás všechny ještě jednou zdravím, děkuju moc za komentáře a já určitě, my pojedeme na nějaký výlet, takže ten vám ukážu. Večer jsme byli včera jenom tady v té hlavní vesničce, taková Santa Maria, taková malá vesnice, doufám, že to říkám dobře, teď nevím, jestli si to pamatuju. A tak je to takový prostě nikde nic, vystavěný v hoteli, ale to tak je všude, že jo? V těchto destinacích trošku afrických, vystavěný hotely a kolem toho vlastně pláž jako není úplně taky ideální, jsou tam lehátka nejsou vypolstrovaný, takže ležíte na takovým tom, takové té umělohmotné šprsce, na to máte jenom ručník. Tak jsem zvyklá trošku na lepší standard, nicméně musela jsem respektovat kamarádku Petru, která samozřejmě za to nechtěla dávat Majland, já taky ne, ale myslím si, že to není úplně levný, ale ty služby, co se týče toho plážového servisu, ale máme lehátka zadarmo, máme zadarmo ručníky, tak určitě se to dá vydržet. Takže já moc děkuju za sledování, dám vám tam video a určitě vám tam pokusím sedat potom během ještě nějakých novinek, co uvidíme. Chceme jít na trh, kde budou místní rybáři údajně. Zítra, myslím, každý všední den někdy o 10:30, kde porcují ty ryby a tak. Tak to bude možná trošku nechutný, nicméně když už jsme tady, tak se na to určitě budeme podívat a potom z toho výletu. Tak jo, mějte hezkou sobotu. U nás prší, je zima, že? My si máme trošku líp, tak vás moc zdravím a děkuju ještě jednou za sledování. Odebírejte, lajkujte, sdílejte, budu velmi ráda, aby se moje povídání i moje věci ohledně vlasů, make-upu a všeho dostaly pro širší ženy v České republice. Tak jo, mějte se hezky. Tak, já vás zdravím, je první den ráno, my jsme v
Praze spali, aby jsme ráno mohli být brzo. Upolo jsme na letišti, takže už se chystáme. Kamarádka Peťa se trénuje. My jsme spali na takovém super hotelu, tady máme naše kufry a v 7 hodin už bude pro nás nachystaný taxík a jedeme na letiště, tak doufám, že vše bude OK. Krásná Peťa. Krásná Peťa se tady trénuje. No, tak už jsme s Peťou odbavený a čekáme na letadlo. Já jsem nevyspala, že Peťa trošku chraptěla v noci, takže jsem musela jít do jiné místnosti, jako vždy. Takže když nemám Zbyněčka, tak budu mít... A čekáme na letadlo. Peťa, řekni nám něco. Kde sedíme? Chtěla bych vám říct, že sedíme s rodičem parapilota. Mladý řidič. Mladý pilot. Já už tady mám asi dvě dvojky vína. Mladý pilot, perspektivní, 36 let, nic pro nás, ale má krásné rodiče, skromné a pokorné a toho si vážíme. Škudla. Tak, jdeme první ráno po super noci a po super prvním dnu, to vám všechno popovídám, až udělám další vlog, takže jdeme na snídaní. Tak uvidíme, co bude, co nás čeká. Takže tady je Peťa. Tady je jeden bazén, je 7 hodin ráno. My jsme byli už od 4 zhůru, protože tady je prostě o 3 hodiny míň. Takže jdeme asi jako první na snídaní, tak budeme je blázni. Protože... No, je co? Takže takhle to tady vypadá zatím v hotelu, tak uvidíme. Jdeme na snídaní, co nás překvapí a všechny ostatní věci vám povídám v dalším videu, protože to stojí trošku za to. Tak jdeme se podívat s Peťou na pláž, jsme po snídaní, tady je modelka Peťa. Nic netoč. Modelka Peťa. Ano, tak. A tady jsme původně měli bydlet tady v těch krásných chatkách. Na pohled to vypadá nádherně, ale vevnitř je to jak když na pionýrském táboře, takže to jsme nedali, to jsme prostě museli okamžitě změnit a máme konečně super pokoj na hotelu, takže jenom pro zajímavost. Peťa to bohužel objednávala tak, že si to nerozklíčovala, nepodívala se, ta známá z cestovky, která jí to nabízela, takže se nepodívala, co to je za bydlení, ale to jsem říkala, že to ne. To jsem myslela, že poletím zpátky. Takže takhle je ta cesta na pláž. Na té pláži to sfouká. Tak uvidíme, že je tam i potom možnost být na u bazénu. Tak snad to první rozčarování, které jsem měla včera, myslela jsem si, že budu úplně brečet. Nebo jsem respektive brečela. Protože jsem říkala, tak to ne, to tady nebudu v takovéhle chatce prostě. Tak to vypadá, že to bude OK, je tady 25 stupňů, je to tak akorát, je zatím trošku opar. Tak doufám, že to bude všechno dobrý. Na snídaní dělají omelety, celkem výběr, kafe, čaj, citron, med, všecko mám, co potřebuju, takže je to fajn. Tak, takže jsme na pláži, tak pláž je sice teda daleko, lehátka, nic moc, no. Tak asi člověk, když nezaplatí prostě 60 tisíc, tak se musí smířit s tím, jako. U toho bazénu byly ty lehátka polstrování, nebo ne? Taky ne? Takže takhle to vypadá, je to trošku... Ale jinak to vypadá krásně, že, Peťo? Nádherně. Já si dám dvě deci, Peťa to krásně vybrala. Tak tady jdeme na tu hlavní třídu. Jakže se jmenuje? Jak se to jmenuje? Tady? Ne, jak se jmenuje to? Santa Maria. Santa Maria, hlavní třída. Tak tady všude je sobota, takže se všude tancuje, hraje. Tady policie. Policia. Tak. Tady je to k molu, jestli chcete pročet. Ne, nechci k molu. Zatím ne. Tam je to
té hlavní třídě večer, takže tady jsou jednak hotely, jednak jsou tady hlavně obchody. Údajně je sobota, takže by to tady mělo nejvíc žít. Měla by tam být živá hudba, takže uvidíme. Tržišti teď tady není nic vidět, ale vedne tady údajně prodávají ryby a všecko, takže tamhle je taková restaurace krásná. Takhle, jak krásně štouchá to moře.